Yeah, americký producent Ano Domini Beats, speciálně pro Mystic.cz. JKM, Benny, jste nejlepší. Akademie Faltrainů, území Bladelfů, začal zde Varro Telesen. Boj proti zlu, svírá ho tajemství, ostřejší než čepel nože. Dej mi sílu keltu zvládnout úkol bože. Utíká krajinou se smutkem v srdci, nezastavuje se, běží dál. Dálceví vlci, musí ničit, zabíjet, zůstat až do konce. Pohání ho vlastní pomsta, musí zničit Archimonda. Zrušení, napětí, boj, strach, vraždy nebo budeš zabit, bojuj, teď si vrah. Nesmíš přestat bojovat, nesmíš přestat běžet. Miliony příběhů a Mystic.cz. Vzrušení, napětí, boj, strach, vraždy nebo budeš zabit, bojuj, teď si vrah. Nesmíš přestat bojovat, nesmíš přestat běžet. Miliony příběhů a Mystic.cz. Tu máš sílu, tu máš zbraň, bojuj jako Illidan. Ale větší slušnost, ať nedostaneš ban. Potřebuju informace, musím najít hlavní město, kterou mám běžet cestou. Tak běžím přímo, rovně nebyla to správná volba. Proti mě lidská gilda, s Dragon Breathem proti mě se vyřídil hned mák. Najednou se všechno stopne, toho jenom lák. OK, vidím Variora na 30. levelu, hážu na něj chvíl, tady máš a nemluv. Utíkám Ghostlandem, nezastavuj se před ničím. Beru goldy, beru vesty, čaruju a útočím. Kreatury z Tetskeru mi na každém kroku. Vytahuju Cruel, Barba zase pouští do útoku. Ale než mi nestačí, tak použiju runu. Musím přežít ještě chvíli, vidím brány Silver Moonu. Boj, strach, vraždy nebo budeš zabit, bojuj, teď si vrah. Nesmíš přestat bojovat, nesmíš přestat běžet. Miliony příběhů a Mystic.cz. Vzrušení, napětí, boj, strach, vraždy nebo budeš zabit, bojuj, teď si vrah. Nesmíš přestat bojovat, nesmíš přestat běžet. Miliony příběhů a Mystic.cz. Přivítání s legendou poslední selfie hrdinů, ale pořád s touhou v srdci svoji rodinu. Desítky ocenění zahazuje postu, je mu všechno jedno, jde mu jenom pomstu. Rychle odtud zmizet, jednám, nakoupit a prodat. OK, už mám všecko, takže beru svého koda. Propocená cesta, spousta šrámů na těle, ale jsem šťastný. Našel jsem mi přátelé, jeden mladý paladin, co chce zkusit boj. Nevypadá nějak skvěle, chlapec se nějak cítí, OK, beru nabídku. Konečně jsme připraveni, jednou já sami tu. Po pravé straně Felwood, vzpomínky na Warsong. Zase chytrý zlostí, přede mnou stojí Archimond. Opoštím vás přátelé, vyhrál jsem svůj děj. A teď ponechám na hvězdám, padám vedle něj. Mystic server VOV, nejlepší server na světě. Malfík Checkers VOV, admini, které svět chce. Mystic server VOV, nejlepší server na světě. Nirvana a GM Team, jsou to mastři, já to vím. Věnováno serveru Mystic.cz, pro jeho adminy, kteří pro nás toho tolik dělají. JKM, Benny, dík.